Ahoj, tady Korejmach s dalším otázkovým vlogem a první otázka je, co to znamená, když vidíte různé stíny všude možně? Tak můžou to být různé duchovní bytosti nebo duchovní průvodci a co dělat, cítíte-li z nich nervozitu nebo strach? Tak pokud cítíte nějakou tíseň, tak zkuste nosit křišťál u sebe nebo si najít na internetu nějaké věci proti nočním můrám a takovým otravným jakoby duchovním bytostkám. Můžou to být třeba otevřené nůžky na nočním stolku nebo sůl, která pomůže jako hranice kolem třeba vašeho pokoje nebo podobně. Mohou magické a duchovní věci, které máte ve svém pokoji, působit ochraně, anebo jestli může přímo váš pokoj působit jako ochrana. Tak, co se týče magických a duchovních věcí, tak ty většinou spíš přilákávají různé síly, jako třeba křišťálové koule a podobně, tak ty většinou spíš lákají duchovní bytosti, než že by je odpuzovaly. Ale co se týče vlastního pokoje, tak ten určitě může působit ochraně, protože to je vaše zóna, to je vaše místo, to je místo, které je naplněné vaší energií a nepropouštíte tam v podstatě další vlivy, pokud nechcete. Pokud si tam uděláte určité ochrany, tak to bude fakt záležet na vás, jestli vám tam něco proběhne nebo ne. Takže určitě vlastní půdu nebo vlastní území si můžete tím pokojem vymezit. Když budete dělat různé ochranné koule nebo kokony nebo podobné věci, tak se můžete časem zkusit jakoby v posteli večera rozsoustředit až na celý ten pokoj a ochránit celé to místo. Ale to chce trochu cviku. Další otázka je ohledně věštění na léto. Tak určitě si můžete udělat nějaký tarotový výklad. A já jsem to řešila vlastně s jedním klukem přes chat. Takže jsem mu ještě vysvětovala, že pokud máte nějaké přání, jak by mělo vaše léto vypadat, tak můžete přímo si vzít určité karty, které byste chtěli zažít. A do toho výkladu je vpasovat. A pak se na ten výklad podívat, jako kdybyste si ho vytáhli náhodně. Tím, že vlastně si to vložíte do toho výkladu podle sebe, podle svého přání, tím, že to vyberete sami, tak si vyjasníte, co vlastně chcete zažít a tím si to snadněji přitáhnete, tím vám to snadněji přijde. Léčivé účinky dívání se do slunce, tak o tom vůbec nic nevím. Ale já se do slunce moc ráda nedívám teda. Magické rituály používané na severu, nebo magie a rituály používané na severu. Tak nejznámější jsou Galt a Sejt a u nás v České republice se ještě rozvíjí Rekr. A můžete si o tom přečíst třeba v Pax Nové, kterou mám tady. A nebo věštění a prorokování v archaických kulturách. Jestli znám nějaké čarodějnice okolo Frýdku Místku, bohužel neznám, ale můžete zkusit na internetu si najít Vikalist a nebo se podívat na Pohanské otevřené fórum. A další otázka. Je nutné zasvětit vlastnoručně vyrobený předmět? Nemusíte, ale můžete. V podstatě žádné své předměty nemusíte zasvěcovat, pokud prostě cítíte, že jsou vaše a že na nich máte tu svoji stopu, tak si je nemusíte zasvěcovat, ale můžete a s věcmi, které vlastnoručně vyrobíte, tak je můžete zasvěcovat už vlastně při tom procesu a nebo pak udělat ještě další rituál, budete-li chtít. Co je třeba za ochranu, pokud chcete pracovat s kyvadlem? Tak to je podle účelu té práce. Pokud chcete léčit, nebo diagnostikovat, nebo používat otázky ano, ne, tak v podstatě nepotřebujete nic, ale pokud chcete třeba komunikovat s duchy, tak je lepší alespoň si zapálit svíčku, nebo třeba si i něco odmeditovat, trochu se uzemnit a možná i udělat kruh, pokud jste třeba začáteční. Tak, k čemu je čarodějnický žebřík? O tom budu dělat díl a je především k upředení kouzla. Lahvičky na na sluneční a lunární vodu. Odkud jsem je vzala a za kolik? Koupila jsem je v IKE, jsou to tyhle lahvičky. Tahle a ještě dvě další. A všechny tři dohromady stály asi 250, nejsem si úplně jistá. Můžete si to najít na internetu. Kde pořídit sošky božstev, sošky bohyní? Tak já je mám vesměs z různých míst a tuhle jsem zrovna dostala darem teda. Ale mám je třeba z ciziny, obzvlášť antické sošky seženete třeba v Řecku nebo v Itálii. Potom mám zvěstonickou Venuši, pak jsem si vyrobila sama Venuši,
Takže si můžete i vyrobit hlíny z modoritu a podobně. A potom je také můžete koupit na různých internetových obchodech, buď z ciziny, nebo pokud se budete snažit, tak možná najdete i něco v České republice, dají se sehnat tyhle bohýnky na Lightworkers. Nebo podobné, trochu jiný tvar to má. A tuhle jsem třeba sehnala na nějakém trhu historickém, takže podívat se po historických tržištích nebo po různých trzích řemeslných a tak. A nebo také občas v levných knihách, tam třeba byly egyptská božstva a asi i ta indická a podobně. A nebo ještě mám tuhle. A to jsou takové sošky, které seženete někde v etnoshopech a podobně. Tak, je vhodné mít na oltáři fotky svojí rodiny? Ne. Z jakého stromu se vyrábí čarodějnické hůlky? Tak je to různé a asi udělám díl přímo na to. Budu dělat díl o dřevinách časem, takže tam se můžete už podívat, ale možná potom ještě udělám i přímo díl na to, jaké dřevo pro jakou hůlku nebo pro jaký účel hůlky je vhodné. Nebo pro jakého čaroděje, s jakým zaměřením. Tak, jak posvětit svůj oltář? Tak můžete nad ním třeba pronést nějakou formuli, nebo ho můžete pokapat vodou, kterou vytvoříte při svém iniciačním rituálu. A pokud budete dělat nějaký stabilní oltář. A nebo ho můžete vyčistit všemi čtyřmi živly. A poté posvětit, požádat třeba boha, bohyni, nebo jenom jedno z božstev, nebo přímo vaše patronální božstvo, nebo totemové zvíře, aby váš oltář chránili. A dodali mu tu energii, aby vám dobře pomáhal. Jak se dělá svěcená voda? Už jsem to asi někde zmiňovala. Můžete ji nabít nějakou formulí, třeba, že požádáte bohyni, aby vám posvětila tuto vodu. Nebo že řeknete, nabíjím tuto vodu, ukážete na ní prstem nebo hůlkou a nabíjíte ji, řekněme, světlem, láskou nebo cokoliv si budete přát. Pak ji můžete nabít na slunci, na luně, anebo přímo taková ta klasická svěcená je, pokud do ní vložíte sůl, špetku soli, anebo ještě můžete vytvořit elixír pomocí kamene. Je čarodějnická kniha od Nikola de Pulford dobrá, nevím, tu neznám, bohužel. Pohanské svátky, nějaké weby, nějaké knihy o nich, tak můžete se podívat na vika.cz anebo mora.vbs.cz. A já mám docela ráda tuhle knížku, která je teda v angličtině. A teď jsem si koupila letní slunovrat magické slavnosti od Anne Franklinové a ta je teda zaměřená spíš na tu teplou část roku, na tu sluneční, nebo na tu letní, ale určitě mi přijde taky velice zajímavá. A nebo se potom můžete podívat do Achrerovy vikanské knížky Vika první zasvěcení, kde také najdete mnoho o tom kole roku vikanském a o pohanských svátcích. Je nutný nějaký rituální oděv? Ne, není nutný. Tak, to by byly všechny vaše otázky a budu se těšit příště.